připravil jsem si dneska pro vás prezentaci a musím říct, že to nebylo úplně jednoduché si letos vybrat nějaký téma, něco připravit pro mě. A asi svoji prezentaci začnu tím teda špičkou pyramidy, jak jsme se bavili. Takže já jsem se asi zamyslel nad tím, co mi tahle konference dává a zjistil jsem, že mě hodně inspiruje a zejména loňská konference mě poměrně inspirovala několik přednášek a rozhodl jsem se, že zhubnu a o tom bych rád něco málo pověděl, ale to asi nestačí úplně na celou prezentaci. Tak jsem si říkal, tak se zkusím podívat do historie konference na videa J Open Space a zkusit vytáhnout ty, který mě nějak zaujali, tak o tom zkusím taky popovědět. A přece jenom jsem tam chtěl přidat něco technického, takže začnu ještě úplně trošku z jiného soudku a to bude o retrospektivě v agilním vývoji. Dělá tady někdo retrospektivní meetingy? Já předpokládám, že asi jako poměrně hodně lidí v rámci Scrumu dělá retrospektivu. Já budu mluvit asi o tom, jak retrospektivu děláme u nás. Je to zhruba 1,5hodinový meeting po každém dvoutýdenním sprintu. Sejdeme se dohromady a snažíme se zodpovědět dvě základní otázky a to, co se nám líbilo na tom sprintu, a naopak, co se nám nelíbilo a co bychom rádi změnili. Myslím si, že tohleto hlavně slouží lidem, kteří se tak často nevyjadřují a možná některé věci by nezdělili, tak je to takové popíchnutí, že mají daný čas, kdy se můžou vlastně vyjádřit a říct, jo a s tím jsem měl problém, tady na tom jsem strávil trošku víc času, tady by to asi mohlo fungovat, naopak tohle to mě hezky překvapilo a tak. To je třeba zrovna můj případ, anebo si dokážu představit, že to může i pomoct lidem, kteří by naopak měli snahu jako chodit s každou maličkostí a na každou věci stěžovat, tak je možný jim říct, jo, za týden bude retrospektivní meeting, tak to prosím tě změň tam a dají se tyhle ty věci projít. My teda používáme nějaký templatey v Miroboardech, což je celku hezký, že tady v těch templatech jsou tam vždycky nějaký hezký obrázky, tady dvě otázky jsou tam vždycky položené trošku jinak, takže to není jenom jako, co bylo OK, co bylo not OK, pardon. Ale čas od času to nutí člověka i trošku zamyslet se. Z těch retrospektivních meetingů potom děláme většinou i zápisy. Čas od času z nich plynou nějaký tudůčka a na začátku dalšího retrospektivního meetingu se snažíme vrátit k těm tudůčkům z toho předchozího, jestli se něco opravdu stalo, nebo jestli tu tudůčku jako ještě pokračuje dál a tak. Jedna poznámka, že ta moderace toho meetingu může být i rotující role, což si myslím, že celku fajn pro ten tým, že na chvíli ten člověk v tom týmu má možnost vyzkoušet si taky moderovat některé ty meetingy. Typicky v tom meetingu jsou členové toho týmu plus team lead, který teda jako odpovídá třeba na některé ty věci a slouží přes toho team lead. Je většinou ta komunikace s těma externíma člověkama, nebo s těma externíma týmama, kde můžou být některé ty menší problémy. Takže vlastně jakoby s tím se většinou ty věci dohadují. A tam vlastní moderace je jenom o tom říct, jo dobře, tak na to se podíváme, uděláme tu důčku, zapsat to a tak. Takže to není zase nic tak složitého, co by nemohlo zvládnout kdokoliv v tom týmu. Když jsem si o tom trošku četl, tak jsem našel dvě překážky, proč lidi nechtějí dělat retrospektivu ve Scrumu. A první věc, kterou tam uváděli, tak to bylo, že nechtějí poukazovat na to, že jsou někde nějaký problémy, protože oni přece mají skvělý tým, který pracuje skvěle a tak. Tomu bych rád dodal, že asi účel té retrospektivy není úplně ukazovat jako dovnitř do toho týmu, ale spíš jako navenek, co třeba ten tým brzdí nebo tak. Takže myslím si, že ten argument není úplně dobrý. A druhá věc, s kterou se člověk setkává, a myslím si, že před pár lety jsem to byl i já, že bych radši programoval, než měl takovýhle meetingy, protože je to braný jako ta druhotná práce. Čím díl programu, tak zjišťuju, že tyhle ty věci jsou důležitý komunikovat a řešit a odstraňovat ty drobné zádrhele, které při tom vývoji můžou nastávat. Kdy nedělat retrospektivu? Já jsem tady přidal screen z mojí oblíbené hry Heroes of Might and Magic 3 a
ta hra vás vybízí k takové malé retrospektivě po souboji, vám ukáže, kolik jste ztratili jednotek v tom souboji. A tahle hra se často streamuje a ty streameři a ty začínající streameři nebo ty menší streameři mají snahu komentovat, kolik v tom souboji ztratili těch jednotek a pak dělat něco dalšího, další souboj zase, kolik ztratili těch jednotek. Ty středně velcí streameři, tak ty třeba řeknou na konci celého toho tahu, jo, tak ten tah jsem začínal s nějakýma jednotkama, pak jsem bojoval, nějaké jednotky jsem ztratil a na konci tahu mám tyhle jednotky a v příštím tahu budu chtít dělat něco jiného. A ty úplně nejlepší streameři, nejlepší hráči, tak ty většinou tohle okno úplně přeskakujou, protože mají na práci jako jiné věci, ono se to taky hraje poměrně, mají určitý čas na ten tah a takhle. A tu retrospektu vlastně nedělají hned po tom souboji, ale třeba až na konci té hry nebo takhle. Takže tím bych rád řekl, že není úplně dobrý tu retrospektivu dělat v průběhu třeba toho sprintu, ale na konci, protože co se jednoduše může stát je, že se dostanete na nějaký 70% toho projektu, uděláte si retrospektivu, zjistíte, že to není úplně jako dobrý, tak se vrátíte zpátky, začnete to předělávat, dostanete se na 75%, zase si řeknete, no tak to chtěl udělat jinak a takhle. Takže to asi může být, kdy tu retrospektivu nedělat, a to je, když se soustředíte na nějaký výsledek. Vždycky je dobrý tu retrospektivu udělat až teprve, když člověk má nějaký výsledek. Tak a jo, teď teda další část té přednášky a to je retrospektiva v životě. Jak jsem říkal, podíval jsem se na GeoOpenSpace YouTube. Tohle to je screen z té stránky seřazený podle videí s největším sledováním. Jedna z fajn věcí na retrospektivě je taky, že člověk má trošku pocit nostalgie, vrací se jako k těm hezkým věcem a zlepšuje to náladu. Já jsem si teda připomněl ty zajímavé přednášky. Na tom YouTubeovém kanálu je teď asi 242 videí a přes 50 000 views. A vypíchnul bych pár přednášek. Úplně jedna z nejstarších, kterou jsem si zapamatoval, to je OpenSpace 3000. To za mě bylo nádherný shrnutí celé té vize a už je to několik let. Já teď nevím, přesně 6-7 let nebo něco takového. Myslím si, že se to pořád krásně drží. Další, kterou často citujeme, tak tohle je ta přednáška, kde zaznělo krouhání zelí. Tak to jako používám poměrně často. Další poučení, které jsem si odvedl, je, že technologie pomalu zastarávají a vlastně všechny technologie budou jednou legacy. Rozvoj a sdílení znalostí, taky velice zajímavá přednáška o tom, jak sdílet znalosti ve firmě a tady je krásný obrázek o tom, jak tlačí ten tlačí ten vozík s hranatým kolečkem a nechtějí ho vyměnit za to velký kolo, za to kulatý kolo. Já bych k tomu jenom doplnil, že asi jako z hlediska té retrospektivy bych nejdřív ten vozík někam dotlačil, aspoň do nějakého stavu a pak bych přemýšlel, jestli by mě to kolečko, neměnil bych ho hned, protože bych tím jako mohl ztratit čas, je dobrý vždycky ten kolo jako trošku dokončit, aspoň do nějakého stavu a pak se zamyslet nad tím, jak to vylepšit. Nomádění s dětmi, další krásný video, vždycky, když mě napadne, že bych rád vzal někam děti a ještě u toho jako pracoval, tak si vzpomínu na tohle video, že to asi jako není úplně dobrý nápad, že to má své úskalí, tak je to dobrá připomínka. Micronaut, zase technicky a použil jsem už několikrát tu myšlenku, že ne vždycky je dobré používat obrovské frameworky, které toho umí strašně moc, když člověk potřebuje vyřešit jenom nějaký malý konkrétní problém, nebo typicky ve firmě snaha použít už existující komponentu, přidat tam vlastně jakoby svůj use case, zatížit jim tím svým use casem, když by stačilo si to vlastně jakoby naimplementovat sám a ta duplikace nebude zase tak velká a nezatížíme tu existující komponentu. Jo, gRPC, taky ostatní lidé používají gRPC, bylo celkem fajn vidět, že jako v tom nejsme sami. Programování, krásné povídání, mně dochází čas, já to trošku zrychlím. Jak se vrátit ke svým poznámkám? Pět. Retrospektiva a
Mně to přestalo fungovat, protože mi došel čas. Jo, tak já jenom velice rychle dokončím. Krásná přednáška o tom, jak diskutovat na internetu a že je důležité pojmenovat ty pocity, ne ty problémy, ale ty pocity, co ten člověk má. A té závěrečné části se asi nedostanu už. Dobře, já možná teda přeskáču, jestli můžu, pár z nich. K čemu jsem se chtěl dostat, byla tahle přednáška, která mě motivovala k tomu, abych zhubnul. V rychlosti tohle je nejvyšší váha, kterou jsem kdy viděl. Po J Open Space jsem vážil zhruba tolik. Podařilo se mi zhubnout, pak zase jako přidat, když jsem začal jíst. Teď znova zhubnout, zase jsem přidal, teď jako v podstatě jim normálně. Jo, a hromadu dalších poznámek k tomu, nevím, jestli... Asi nemám úplně cenu změnit, vzhledem k tomu, že mi došel čas a jo. To je asi všechno. Možná ještě k běhání zajímavá věc. Zkoušel jsem taky to namixovat s běháním, protože jsem se snažil hubnout přesto, že jsem omezil příjem kalorií. Začal jsem běhat a vlastně mi to jako nepomohlo zhubnout, ale pomohlo mi to cítit se jako výrazně líp. Běhání. Tak, to je všechno.